se Jiří Knauer. Moje zkušenosti jsou založeny na několikaleté práci ve funkci vedoucího finančního odboru města. Protože jsem ale také obyvatelem městské části Slatina, tak bych velmi rád tyto svoje zkušenosti využil právě pro Slatinu, aby všechny finanční prostředky, které jsou k dispozici, byly řádně využity, aby obyvatelé naší městské části z nich získalo maximální užitek. To je moje představa.